Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 0, strana 19. A nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Násobení číslem 0. Když násobíme číslem 0, výsledek je vždy 0. Prohlížím si všechny příklady. 4x0, 5x0, tady také násobíme 0. Opravdu, všude je výsledek roven 0 tohle určitě použijeme ve cvičení 1. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Máme čtyři košíky a v každém košíku je nula pomerančů. Kolik pomerančů máme celkem? Zajímavé. Počet košíků. Tady se píše čtyři. Zapíši. Opravdu, mám čtyři. Pomeranču v jednom košíku je nula. Nula pomerančů. Nemám tam na ty košíky co dát. Kolik pomerančů máme celkem? No, mám sice čtyři košíky, ale krát nula nedám tam vůbec nic. Takže když tam nic nedám, tak tam také nemůžu mít nic. Takže 4 krát nula rovná se 0. Tak to už trošku chápu tu tabulku, kterou jsem četl předtím. Tak jako napíšu odpověď, kolik pomerančů máme celkem. Nemáme žádný pomeranč. Tak to napíšeme. Na začátku věty velké písmeno. Ne. Má. Me. Nemáme. Nemáme. Žádný, žád. Nín tvrdá souhláska, tvrdé i, zadní, žádný pomeranč. Po me ranč. Pomeranč. Tečka na konci věty. Tohle bylo teda počítání. No s nulou, když násobím nulou, tak vždycky vyjde nula. To si pamatujte, to je lehké.